A teď si dáme jednu z nejzásadnějších písní našeho hudebního seskupení. Tak, logicky to 90% lidí z vás ví, protože my jsme známí tím, že zpíváme převážnou většinu textů o chlastu, tak jsme rovnou na začátek, aby jsme pak nemuseli přemýšlet o dalších speciálních názvech jedné písnice, ten název rovnou dali. Tak si teď dneska společně dáme po chlastu! Zase kožený, od kávy nohy podrazí.